No prdele! Takže ahoj, já si dám u dalšího dílu ze hry Farming Simulator 2013. Tento díl nese číslo 3 a nahrávám to hned po tom minulém a čujem tu do země, nevím proč. Takže tak. Jo, fajn. Musíme jít zase vyložit kombajn. Ten vůbec zase pustil tohle. Tak, fajn. Tak, jeď. Ty máš nastartováno, tak jeď. Ne, co? To. Tak. Z tohle pohledu se mi jede líp. Tak, dobré. Už budeme zase plný. Není možný, už tam vezem třetí vlek. Sakra, to dává tady ty pole. By to bylo zahnuje, jo, už sype, dobré, už sype. Proč blikáš ty ichtyle? Proč? Blikáš? Chuji, proč blikáš pořád? Tak, dobré. No, jak jsem říkal, natáčím to hned po tom minulém, nevím jaký bude hlasy, takže tak. Ani jak to vypadá, prostě jsem vsadil na jistotu. No. Jsme plný, jedem. To vyložit, tak. Ty pokračuj, ty seď dál. Tak, ježišmarja, po tobě to sbírat to bude. No, v minulém díle jsme začali sklízet, co to bylo? Váha nás překvážila. Jsme začali sklízet a koupili jsme sběrací vůz, takže až to dosečem, nebo předpokládám, že v tomhle díle to dosečem a začneme i možná sbírat. Co je, sypej, ne? A začneme možná i sbírat, anebo to jenom dosečem a v příštím díle budeme sbírat. Tak, počkej, to takhle. Dobré. No. A jdeme zpátky na pole. Fajn. Tak. No. Jo, už to tam seče, už to tam kvalití. Tak, já bych mohl, kolik má 45, tak bude mi za chvíli, mě tady štve ten, takže vypne motor. Tak. No. Začíná se nám tady špinit náš vůz, což je fajn. Tak. Dveře otevřený. Proč ne, že jo? Lol, to jsem ani nevěděl, že se dá sklopit. Sedačka, otevři si dveře. A měj je otevřeně, ty se zavřou, ne? Nevadí, tu není nic, a jo. Okno si otevřem, pač. Máme tu teplo, ne? Sakra. Tak, ty seš kde, Jantare, ty seš tu. Jo, skvělý, už on zase začal blikat, to je vůl. Proč furt blikáš, čím stojí na home? Jo, dobrý. Tak, já to nemám rád, protože mi to snižuje FPS. Tak, jak to vypadá úplně s tím tohle, ne? Nastartoval jsem to, že jsem dal Gčko a držel Včko. To dělá to, že prostě to nastartuje samo. Tak. Dobrý. Teda který prasák tohle to jezdil, no to bych uškrtil. Tak, on je nalitej, sakra, on zase zastaví tady takhle. Blbější místo si vybrat nemohl. No, jak tam nevidím, jsem línej otočit myší, jo, protože tady rukou podpírám hlavu. Tak blbě couvu. Tak. No, aspoň že takhle. C, space, vylez. A ty vypni
Laskavě, ty moje, no už to vypnu, dobrý. Tak, a blíž, že se to nedá nějak jakože vypnout. To je prostě tak, no. Dobrý. Cajk. 1350 váry, takže to má 13,5 metru, ta lišta. Možný to je, hele. Už je zase, už to drandí. Dobrý. Tak. Jak si poradíš s tímhle? Já jsem stval, pardon. Tak, se ukáž, jak se tady s tím poradíš ty. Tak. Fajn. No, dobrý. No, jezdíš tady v oblouky jak... Nevím co, ale jo, je to přijat, no. To vypadá jak vlnění, jak nějaká vlnovka, ty. Taky dobrý, no. Taky možnost. Fajn. Taky dobrý, no. Myslím, že můžeme vylézt a zlítneme, jdem se podívat sem, co je to tu někde. Jsem tu ještě prakticky ani moc se neprocházel. Takže smíšené zboží. Jo. Výhodný nákup. Jo. Takže to tady máme napsáno. 7,50, nebo co to je, 6,90, 9,90, 99,90. Nebo co to je, takže tam, no. A tady to samý, 7,50, je to 5, to myslím, je 90. Ježiš, hele, tady někdo chodí. Čau, jak se máš? Hele, stůj, čumíš, jsi nějaký velký. Hele, to co já větší, to čumíš, co? Hele, další člověk, ten samej, ten je ošklivej. Další, to je taky to. Je, hele. Fešná tetka. Hele, stůj, pojď se mnou. Pojď se mnou tohle. Pojď na pole, se mnou farmaři, pojď. Nepůjdeš? Stůj, hele. Tí špičatý, co? Tak co tu máme dál? Lol, co je to tamhle? Si pěstujou lidi, proč ne? Co to tady za vozej, to si odvezu. Jak se to jmenuje? Dato, co? Dalovi. Dalovi, fakt, že jo? Jo, to jsou včely, já jsem si říkal, co to sakra je, ne, jako oni to jsou včely, kde máš, oj, tady. No, to je pěkný, včely. No tak tady je, to bude něco teda, jako. Tak co, on už to tady bez... Ježišmarja, no zase to... Ne, škoda slov. Dobrý, no. Takže jo. Takže na druhou, kámo se nám splašil nějak, kombajn se splašil. No, splašil se nám kombajn. Dobrý. Tak, zatočáme, dobré. Káčko, cvak a jeď. Dobrý. Co? Tak. No, jak si pak poradí tady, až doseče toto. Ne, to bude vypadat teda jako. Chvíli bude, tady co děláš? Aha, děláš oblak. Jsem říkal, teda já jsem si říkal, jestli by to tam nevzal jakože hned otočkuju se zpátky, ale nevzal, udělal nějaký obtor. Divnej, prapodivnej. Bordel, prach, či co? Tak. Co děláš? On tam vidí ten traktor, blbec. Přednoštím. Dobře. Vzduch. No fajn, jelikož ty se šlempl, nemůžu se otočit aniž bys do mě naboural. Tak dobře, tak jeď si.
Sakra. Kolikrát to ještě zapneš? Do té doby, než tě budu muset vysypat. No. To nepovíš, viď? Tak. No to sestra, no. Ty vole. Tvoje jízda. No, začnu Bartu s těma šutrama tady třeba, ne, nevadí ti to, že tam jsou kameny. To ti nevadí. Jsem zapnul já, jen tak by the way. Co děláš, proč? No, on je plnej. Tak, sedni do toho, popojď tam. Tak. Už se tady spíš radši dosíknu sám, protože s tím je to o hubu. Vypnout, sednout do toho sám, vypni tohle, sakra. Dobytek jeden. Vypnout je. Dolů to jde. Dobytku jeden. Začíná štvát. No, tohle už je plný. Tak. Teď bych mohl dát N-ko. Vytáhneme Chopera. Nebo prostě jednoduše. Fuck, ne. Prostě jednoduše řezačku. Chci mi to nějak koušet celý teď, že laguje. No, zapínám tohle, protože ono to nějak zázračně přidává FPS-ka. Najednou. Tak, teď zase N-ko, teď to zase vypneme. Proč se mi to nějak laguje, vystup? Co se děje, nějaká aktualizace nebo co zase? OK, problém. OK, problém, zase něco někde. Teď se to laguje opravdu, ale opravdu hodně docela. Mám 21, 22, 23, 24, 25. Tak nějak tam furt blikají FPS, no ty dokonce na 32, myslím tam bylo. Ale ne EQčko, sakra. Kruci. Takže jo, jsem to nějak seká, takže já teď dělám střih a uvidíme, za chvíli co to udělá. Jestli mám teda ještě místo v kompu, je možný, že už nemám. Takže jo, jsem tu zpět a zjistil jsem, že mám pouze 10 GB paměti. Což se teď seká jako svině, to nejde, prostě se to nemá kam ukládat. Takže pokud se vám toto video líbilo, můžete hodnotit lajkem, pokud ještě máte, zanechte odběr a já se na vás budu těšit u dalších videí. A napište mi co v komentáři, co chcete. A já musím končit, protože už nemám paměť, takže zatím čus.